Dobrý den, přátelé. Tak jsme se, doufám, že šťastně prokousali zimou a máme tady jaro, tedy to astronomické, které začalo právě dnes v neděli v 6:30 ráno. A za týden máme Velikonoce, příroda se probouzí a láká k výletům, tak si jich dnes několik naplánujeme. Tentokrát začneme ve městě s nezaměnitelnou siluetou, pokud se třeba blížíte od Kolína a vyjedete na vršek. Před vámi se otevře panorama Čáslavy. Nádherné historické centrum s mnoha vymazlenými domy. Kostel s krásnou vyhlídkovou věží, která tvoří nedílnou součást zmíněné siluety. Velmi zachovalé kamenné hradby, romantické procházky kolem řeky, zkrátka ideální místo pro výlet. Ano, to je Čáslav, kterou možná máte spojenou s naším vojenským letectvem. Příjemný pocit z návštěvy občasný přelet stíhačů nad městem nijak zásadně nenaruší. Procházku městem začneme u infocentra. Jen kousek od něj nám pamětní deska připomene, že se tu v roce 1760 narodil Jan Ladislav Dusík. Jméno tohohle hudebního skladatele a klavíristy je bohužel víc známé v zahraničí než u nás. V 18. století přitom patřil k nejvýznamnějším českým umělcům. Výraznou místní dominantou je kostel svatého Petra a Pavla. Jeho kostelní věž má necelých 90 metrů výšky a vede na ní 236 schodů. Základem toho kostela se stal románský kostelík svatého Michala, který dneska představuje zákristii. V době, kdy už byla Čáslav rozvinutým městem, teprve vznikala nedaleká Kutná Hora. Místní na ní pohlíželi jako na obec, které je třeba pomáhat. Zatímco v dnešní době město Čáslav se nachází poněkud ve stínu mnohem atraktivnější a známější Kutné Hory, v minulosti tomu bylo naopak, protože Čáslav jako jedno z nejstarších českých měst, založené Přemyslem Otakarem II. Už ve druhé polovině 13. století, byla významným centrem Čáslavského kraje. Čáslavští měšťané Kutnou Horu považovali za sféru svého vlivu. Zásobovali ji jídlem a zapojili se hlavně finančně do tamního dolování. Dávné časy připomíná Otakarova věž. Pochází přibližně z roku 1330. Bývala součástí městské brány a taky opevnění, které je jedno z nejzachovalejších v Čechách. Z hradeb je zachována tak 2/5 hradeb. V 70. letech 20. století proběhla rekonstrukce hradebního pásma. Město Čáslav zachvátilo několik požárů. Největší rozsáhlý požár je z roku 1522, kdy téměř celé město lehlo popelem. Během 16. století tedy začala vznikat nová Čáslav. Její podobu už ovlivnila renesance. Stavební rozvoj však probíhal i v následujících dobách, což dokládá například pozdně barokní radnice ze druhé poloviny 18. věku. 18. století je pro Čáslav důležité období v rámci rakouského mocnářství. V roku 1715 začíná sídlit krajský úřad a v této době přichází i do města vojenské posádky. Třeba zmínit, že zde sídlila posádka 21. pěšího pluku, 12. zeměbranecký pluk. Oba dva potom pluky na začátku války první světové tak odcházejí na východní frontu. Do konce 20. století měli ve městě sídlo vojenské posádky. Poté se kasárna proměnila v galerii. V té najdeme kromě děl místních umělců taky expozici věnovanou už zmíněnému skladateli Janu Dusíkovi. Představíme si tu ale i dalšího rodáka, divadelního scénografa Josefa Svobodu. Tohle je budova městského muzea, které patří k nejstarším u nás. Bylo vystavěno v roce 1884. Máme expozici průmyslu, kde máme významnou sbírku harachovského skla, dále máme kompletně zmapovanou sbírku mineralogie, dále je tady expozice nábytku a expozice archeologická. Máme zde nejstarší expozici přírodovědnou, která čítá na 1000 exponátů a je to prezentace sbírek 19. století. Vedení muzea se snaží, aby tyhle poklady byly uznány za kulturní památku. Expozice budou přístupné od jara. Projít se Čáslaví ovšem můžete kdykoliv.